Poslouchej knihy CZ uvádí Pohádky do ouška Hans Christian Andersen Slavík Čte Rostislav Trtík Druhá část Jednoho dne došla císaři veliká krabice a na ní bylo napsáno Slavík. To asi je zase nová kniha o našem slavném ptáku, řekl císař. Ale nebyla to kniha. V krabici byl umělý slavík, který se měl vyrovnat tomu živému. Ale byl úplně posázen diamanty, rubíny a safíry. Když jej natáhli, zpíval jeden z kousků, které zpíval skutečný slavík a přitom hýbal ocáskem nahoru dolů a skvěl se stříbrem a zlatem. Okolo krku měl malý pásek a na něm bylo napsáno Slavík císaře japonského je chudý proti slavíku císaře čínského. Musíme ještě dodat, že v Japonsku vládl tehdy také císař, jako tak v mnohých zemích na světě. To je skvostné, říkali všichni. A ten, který přinesl umělého ptáka, dostal hned titul vrchního císařského dodavatele slavíků. Nyní, ať zpívají spolu, to bude dueto. A museli zpívat spolu, ale nijak to nešlo. Skutečný slavík totiž zpíval podle svého způsobu, kdežto umělý pták podle válečku, který byl do něho vložen. Můj slavík za to nemůže, pravil jeho zhotovitel. Je pevný v taktu, vždy tě z mé školy. I zpíval umělý pták sám. Udělal právě takový dojem jako ten opravdový. A k tomu byl ještě mnohem hezčí na pohled. Zářil jako náramky a jehlice nejvznešenějších dvorních dam a pánů. Tři a třicetkrát zpíval týžkus a přece se neunavil. Posluchači by ho byli rádi slyšeli ještě jednou. Ale císař zmínil, že by měl zase něco zpívat živý slavík. Ale. Kam se jen poděl? Nikdo nespozoroval, že vyletěl otevřeným oknem ven do svých zelených lesů. Ale co pak je tohle? Zvolal císař, udiven. A dvořané hubovali a mínili, že Slavík je náramně nevděčné zvíře. Nejlepšího ptáka však přece máme, říkali. A tak musel umělý tak. Opět zpívat. Spíval týž kousek po čtyřicáté, ale oni jej celý ještě neznali, neboť byl velmi těžký. A jeho zhotovitel náramně a chválil, ba ubezpečoval posluchače, že je lepší nežli skutečný slavík. A to nejenom zevnějškem, množstvím démantů, ale svými schopnostmi. Neboť, račte pohlédnout, pánové, a vaše veličenstvo před všemi. U skutečného slavíka nikdy nemůžeme vypočítat, co přijde. Ale u táka umělého je všechno jisté. Tak to je a nejinak. Můžeme se o tom přesvědčit, otevřít jej a ukázat, jak v něm leží válečky, jak jdou a jak jedno vyplývá z druhého? To je docela můj názor, říkali všichni. A zhotoviteli bylo dovoleno ukázat nejbližší neděli ptáka lidu. Ať také slyší jeho zpěv, pravil císař. Lidé slyšeli umělého slavíka a byli blaženi, jako by se byli opili čajem. Tak totiž to dělají v Číně. A všichni říkali, o! A zvedali ukazováčky obou rukou do výše a kývali hlavami. Ale chudý rybář, který slyšel opravdového slavíka, říkal, zní to dost pěkně a podobá se to slavičímu zpěvu. Ale něco tomu schází. Ani nevím co. Skutečný slavík byl vypovězen ze země a z říše. Umělý tak měl místo na hedvábné podušce těsně vedle lože císařova. Všechny dary, které dostal, zlato a drahokamy, ležely okolo něho a kromě toho byl podstěn titulem. Zpěvá k nočního stolku jeho veličenstva císaře v hodnosti číslo prvé po levé straně. Neboť císař pokládal za čestnější tu stranu, na které je srdce. A srdce je i u císařů na levé straně. Zhotovitel napsal 25 svazků o umělém ptáku. Bylo to náramně učené a dlouhé a psáno nejtěžšími čínskými slovy. Všichni lidé říkali, že to četli a že tomu porozuměli, neboť jinak by byli pokládáni za hloupé a císař by jim byl dal nabouchat na břicho. Tak to šlo celý rok. Císař, dvůr, a všichni ostatní Číňané znali každý trilek ze zpěvu umělého ptáka z paměti. Ale právě tím se jim ještě více líbil. Mohli sami zpívat s ním a také to dělali. Uličníci zpívali. A také císař tak zpíval. To bylo opravdu nádherné. Ale jednou večer, když pták nejlépe zpíval a císař leže na posteli, jej poslouchal. Náhle něco uvnitř ptáka prasklo. Pak ještě vrrrrrrrrrrrrrrrrrrr. Všechna kolečka se roztočila a nakonec hudba přestala. Císař vyskočil z postele a dal hned zavolat svého osobního lékaře. Ale co mohl ten pomoci? Potom poslal prohodináře a ten po mnohých řečech a dlouhém přemýšlení jakž takž uvedl ptáka do pořádku. Ale řekl, že je nutno ho šetřit, neboť prý jsou čepy v něm opotřebovány a není možné vsadit nové tak, aby dobře hrál. V celé říši byl nad tím velký zármutek. Jenom jedenkrát za rok směli nechat káka zpívat, a to ještě s ním museli opatrně zacházet. A potom měl císařův kapelník vždycky malou řeč a těžkopádně vysvětloval, že to je právě tak krásné jako dříve. A tak bylo zase dobře. Uplynulo pět let a v celé zemi byl opět veliký zármutek. Všichni měli svého císaře opravdu rádi. Avšak císař onemocnil a říkalo se, že se již neuzdraví. Nový císař byl již zvolen a lidé stáli venku na ulici a tázali se dvorního kavalíra, jak je s jejich císařem. P Řekl, a potřásl hlavou. Studený a bledý ležel císař ve své veliké nádherné posteli. Celý dvůr myslel, že je mrtev a všichni spěchali pozdravit nového císaře. Komorníci běželi ven, aby o tom hovořili a služebné pořádali kávové dýchánky. Kolem dokola, ve všech sálech, a na chodbách byly koberce, aby nebylo slyšet, když někdo jde. Proto tam bylo ticho. Veliké ticho. Ale císař ještě nebyl mrtev. Stuhlý a bledý ležel v nádherné posteli s dlouhými sametovými záclonami s těžkým zlatým třepením. Vysoko nahoře bylo okno otevřeno a měsíc svítil dovnitř na císaře a umělého ptáka. Ubohý císař nemohl ani téměř vydechnout, bylo mu, jako by něco tížilo jeho hruď. Otevřel oči a spatřil, že mu smrt sedí na prsou, že má na hlavě jeho zlatou korunu. V jedné ruce drží císařovu zlatou šavli, a v druhé jeho nádherný prapor. A kolem dokola vyhlíželi ze záhybů velkých sametových závěsů okolo postele podivné hlavy, některé velmi ohizné, jiné zas krásné a milé. Byly to všechny zlé i dobré skutky císařovi. Dívali se na něj nyní, když smrt seděla na jeho srdci. Pamatuješ? Šeptala hlava za hlavou. Pamatuješ? A potom mu toho navypravovali tolik, až mu pot vyvstal na čele. To jsem nikdy nevěděl, řekl císař. Hudbu, hudbu, velký čínský buben, volal abych neslyšel, co povídají. Ale hlavy pokračovaly a smrt kývala jako číňan ke všemu, co říkali. Hodbo. Hodbo, křičel císař. Ty malý rozkošný zlatý ptáčku, zpívej, přece, zpívej. Dál jsem ti zlato a traukami. Sám jsem ti pověsil svůj zlatý pantofel okolo krku. Tož zpívej, zpívej. Ale pták stál tiše. Nebyl tu nikdo, kdo by ho natáhl a slavík jinak nespíval. Jen smrt se dále dívala na císaře velkými prázdnými očními důlky. A bylo ticho. Strašlivé ticho. V tom zazněl u samého okna překrásný zpěv. Byl to živý slavíček, který seděl venku na větvi. Slyšel o smutku císařově i přišel, aby jej svým zpěvem potěšil a vzbudil v něm novou naději. A jak zpíval, bledly postavy víc a více. Krev rychleji a rychleji proudila v slabém těle císařově a smrt sama naslouchala a pravila. Spívej dále, Slavíčku, jen zpívej. Budu? Dáš-li mi tu skvostnou šavli? Budu zpívat? Dáš-li mi ten krásný prapor? Dáš-li mi císařovu korunu? a smrt mu dala za každou sloku písně jeden klenot a Slavík zpíval dále. Pěl o tichém hřbitůvku, kde rostou bílé růže, voní kroviny a svěží tráva je zavlažována slzami pozůstalých. Tu smrt zatoužila po své zahrádce i vznesla se jako chladná, bílá mlha oknem ven. Díky, Díky tobě, nebeský táčku! Volal císař: Však já tě znám, tebe jsem vyhnal ze své říše a přece si svým zpěvem odčaroval tak ošklivé duchy od mé postele. Odehnal smrt z mého srdce. Jak se ti odměním? Již jsi mi odměnil, řekl Slavík. Slzy v tvých očích byly mi odměnou když jsem poprvé zpíval. A to ti nikdy nezapomenu. Jsou to drahokamy, které lahodí srdci zpěvákovu. Můj zpěv tehdy napravil tvé srdce, že jsi od té doby byl k svému lidu laskav. Dal si mu svobodu a sám děl nad tím, aby mu nikdo neubližoval. Ale nyní spí a osvěž se a posilni. Budu ti zpívat. A zpíval. A císař upadl v sladký sen, tuze krásný a blahodárný. Slunce na něj zářilo oknem, kdy se probudil posilněn a zdrav. Žádný z jeho služebníků se ještě nevrátil, neboť myslili, že je mrtev. Ale slavík tu ještě byl a zpíval. Návždy musíš zůstat u mne. Budeš zpívat jenom tehdy, když budeš chtít a toho umělého ptáka rozbiju na tisíc kousků. Nedělej to. Vždyť ti prokázal tolik dobrého, kolik dovedl. Podrž si ho jako dosud. Nemohu bydlit v zámku, ale dovol, aby přišel, až budu mít sám chuť. I budu k večeru sedat, tady na větvi u okna a zpívat tobě, aby ses rozveselil a také zamyslil. Budu zpívat o šťastných lidech a také o těch, kteří trpí. Budu zpívat o dobrém i zlém, které tě tajně obklopuje. Malý zpěváček se dostane daleko k chudému rybáři, ke krovu rolníkovu, ke každému, kdo je daleko od tebe a od tvého dvora. Miluji tvé srdce víc, než tvoji korunu. Přijdu, budu ti zpívat. Na to Slavík odletěl. Služebníci vešli, aby se podívali na svého mrtvého císaře. Podivili se, když jim císař pravil. Dobré jitro!